Jakože machr. Aho, vidíte, umí to. Ten teda není tak dobrý jak já, ten to nedělá 6 let, ten to dělá jenom 5. Takže vidíte, že ten rok tam chybí. Pozor, do visu. Umí. Zádička, no, výkrutý Immelmann, dobrý. Ty jo, že tak to má vyšlo, ty vole. To není tvoje, Rome, ty máš to na druhé straně. Prej, bacha, pozor, činej! To jde za zároveň letadlo, vole. Ej, pozor, to zvedlo. Můžu na hlavě, ty vole. No, letí. Profík? Profík, no. Velký jak buziček. Už je to slabý v roci? To bylo slabý, že jsi to položil? Dobrý. Ta kulečka v roci. Tak jde vidět, že 5 roků to prostě to...